zákonu, který omezuje základní ústavní práva a svobody občanů, takže o tom tady jednáme. Bouchejte si, jak chcete. Bouchejte si, jak chcete. Jo, vy chcete. Pohodě, já počkám. Já bych poprosil, kolegové, já chápu, že atmosféra je napjatá, nicméně umožněme panu předsedovi hovořit, má přednostní právo. No tak to je zrovna, tady je vulgární pan poslanec, říká mi vole, jo, tady poslanec Adamec z ODS, jo, tady na mě pokřikujete, takže jednejte, tak já bych byl rád, aby předsedající... Pane předsedo, jestli chcete mluvit jakémukoliv poslanci, tak prostřednictvím... Ne, hlavně poslanci mluví prostřednictvím mikrofon na sebe, já na ten mikrofon na rozdíl vás mluvím, takže je to v pořádku, že jestli někdo porušuje, tak jste to v prvé řadě vy, no, neoslovujte poslance přímo. Ano, prostřednictvím, no, tak mě taky oslovuje tady přímo. Takže já chci jenom říci, že dokonce tady pan poslanec vaším prostřednictvím si s tím začal mě oslovovat přímo. Takže co to tady, zase bych vás požádal, abyste řídil teda spravedlivě tu schůzi. Já jsem tady mluvil a tady na mě pokřikuje pan poslanec Adamec, já jsem na něj vůbec nemluvil. Jo, tady vládní koalice nervózní z toho. Takže já poprosím, bych vás znova chtěl požádat... jakéhokoliv poslance, aby na vás nepokřikoval ani děkuju. Vulgárně, ani slušně, abyste měl prostor samozřejmě. Děkuju. Další s přednostním právem se hlásí pan předseda Okamura. Pane poslanče, máte slovo. Tak vážené dámy a pánové, tento moment je potřeba samozřejmě rozebrat, protože slovo odebral poslanec a místopředseda sněmovny za ODS. A hlasujeme o pandemickém zákonu, který omezuje základní ústavní práva a svobody občanů. Takže o tom tady jednáme. Bouchejte si, jak chcete. Bouchejte si, jak chcete. Jo, vy chcete. Pohodě, já počkám. Já bych poprosil, kolegové, já chápu, že atmosféra je napjatá, nicméně umožněme panu předsedovi hovořit, má přednostní právo, má právo tady hovořit, takže prosím o klid, o ticho a tak, pane předsedo, máte slovo. Poslanci slovo. Asi ztratili niť, o čem je tady ten už druhý den, to je schůze poslanecké sněmovny, takže já to zopakuju. My jsme řekli, že nesouhlasíme s tím vaším totalitním pandemickým zákonem a legitimně jsme oznámili, že budeme dělat samozřejmě politické obstrukce k tomu, aby ten zákon neprošel. Takže to, co jsem řekl, dobře, to konkrétní hlasování není o pandemickém zákonu, ale ten celek jako takový je o tom, zdali my se pokusíme v pouhých 20 poslancích zabránit proti naprosté většině, která je proti nám, přijetí toho totalitního pandemického zákona. A z tohoto důvodu samozřejmě my tady se vám snažíme vysvětlit různými způsoby, že ten zákon je špatný. Takže a teď v této souvislosti, protože vládní koalice, takže děkuju, že jsem to mohl tady vysvětlit, protože samozřejmě toto video uvidí, předpokládám, 100 000 lidí. Takže je potřeba si říci, o co tady jde. Takže vy jste odebrali slovo, místopředseda sněmovny, pan Skopeček za ODS, odebral slovo poslanci SPD z toho důvodu, že vy chcete urychlit to přijetí toho pandemického zákona. To je, a všichni to ví to všechna média, jsou to média plná, to tady můžete 100krát vysvětlovat, jak to je a že je to jinak. Tak, takže to byl ten cíl toho odebrání slova. Náš poslanec Černý nemluvil ani vulgárně, ani tady nikoho nečastoval, to jsou například ty důvody, pro které se třeba napomíná poslanec a tak podobně. Prostě mluvil příliš dlouho, ale v jednacím řádu není napsáno, jakou formou má zdůvodnit poslanec ten návrh toho bodu. On mluvil k věci celou dobu. Celou dobu mluvil k věci. A je to naše subjektivní zhodnocení, protože se vám to prostě nehodí. Tady bych v rámci toho ještě řekl jednu věc. Vy jste obelhali nás. Normálně jste politický podvodníci, aby to bylo korektní, protože bylo slíbeno ve čtvrtek opoziční okénko.
to bylo, jasná dohoda byla, že bude opoziční okénko od 18 do 21 hodin. Vy jste ráno, když jste schvaloval program schůze, tak vy jste ráno hlasovali proti tomu, vy jste vlastně vyřadili naše, nebo odmítli jste zařadit naše 3 návrhy zákonů. Takže vy jste porušili tu dohodu. To znamená, my jsme si to opoziční okénko logicky otevřeli teď, protože když vy jste nám ho neumožnili, tak samozřejmě my chceme naše návrhy projednat, naše návrhy zákonů, protože je to v souladu s naším politickým programem. Zákon o referendu, Můj dům, můj hrad, na posílení práva občanů na nutnou sebeobranu a tak dále a tak dále. A protože vy nám tady bráníte v tom, aby se projednaly návrhy opozice, tak my v souladu s jednacím řádem sněmovny se snažíme zařadit ty naše návrhy dokonce na nejbližší možné schůzi. Takže to má i politickou logiku. Nejbližší možné schůzi. Když to otočím, tak kdybyste nám ve čtvrtek umožnili zařadit ty naše návrhy našich zákonů, tak samozřejmě dneska bychom přeci nemuseli ty stejné návrhy navrhovat, když už by byly projednány ve čtvrtek. To má přeci logiku. Jo, takže to doufám už chápe úplně každý. Takže znovu opakuji, to odebrání slova, a je teda úplně neuvěřitelné, a to je potřeba si tady zdůraznit ještě jednou, že poslanec ODS odebírá slovo v souvislosti s tím, že ODS chce za každou cenu přijmout pandemický zákon, který omezuje ústavně daná práva a svobody občanů. Znova si to zdůrazněme, co je ODS dneska. Jo? Co je ODS? No tak to je zrovna, tady je vulgární pan poslanec. Říká mi vole. Jo? Tady poslanec Adamec z ODS. Jo? Tady na mě pokřikujete, takže jednejte. Tak já bych byl rád, aby předsedající... Pane předsedo, jestli chcete mluvit k jakémukoliv poslanci, tak prostřednictvím... Ne, hlavně poslanci mluví prostřednictvím mikrofonu na sebe. Já na ten mikrofon na rozdíl vás mluvím. Takže je to v pořádku, že jestli někdo porušuje, tak jste to v prvé řadě vy, no, neoslovujte poslance přímo. Ano, prostřednictvím, no, tak mě taky oslovuje tady přímo. Takže já chci jenom říci, že dokonce tady pan poslanec vaším prostřednictvím si s tím začal mě oslovovat přímo. Takže co to tady, zase bych vás požádal, abyste řídil teda spravedlivě tu schůzi. Já jsem tady mluvil a tady na mě pokřikuje pan poslanec Adamec, já jsem na něj vůbec nemluvil. Jo, tady vládní koalice je nervózní z toho. Takže já bych vás znova chtěl požádat... jakéhokoliv poslance, aby na vás nepokřikoval ani vulgárně, ani slušně, abyste měl prostor samozřejmě. Děkuju. Takže tady jsem chtěl pouze politicky zdůraznit, že poslanec ODS, místopředseda sněmovny Jan Skopeček, odebírá slovo našemu poslanci SPD z toho důvodu, že vlastně chce urychlit a chce za každou cenu prosadit ODS pandemický zákon. To je ta pointa, kterou jsem chtěl říct, a řekl bych to za minutu, za dvě, ale pořád mi tady někdo pokřikuje. Takže to je ta pointa, kterou jsem chtěl zdůraznit. A já bych vás chtěl opravdu požádat, protože není nikde dáno časové omezení a jakým způsobem hlavně má poslanec zdůvodnit svůj návrh, který chce navrhnout na program. Takže dodržujme to. Já chápu, že jste asi nervózní, protože už za každou cenu chcete ten pandemický zákon, který omezuje ústavní práva občanů. Jo, ale my ho zase nechceme. Jasně, máte přesilu. Máte obrovskou přesilu. Ale nás je prostě jenom 20, ale bojujeme ze všech sil. Bojujeme ze všech sil a říkám to na rovinu.